Ježišmarja. Tyhle se nedá kormidlovat jednou rukou. A dělám video. Video pro budoucí generace. To je nádhera. Myslím, že to tady prosekává. No, to je nastoje jakoby prosekaný kulivá tomu. Jakoby náhonu k tomu mlejnu, nebo co se tam Helča dočetla. Nádhera. No není to hluboký, to si ještě můžeme jako vytáhnout nahoru. Na toho levýho kohouta bych jel. No. No, zabírej. No, jasně. Tomhle doleva. I s videem. Teď tam to dej a dejte si to znovu vyvázat. Dáme asi. No jasně, teď cítím pivo, ty vole. Konec sekvence, klopka.